Anomálie nebo ne? To je naše dnešní otázka. Žádná anomálie dopředu, anomálie zpátky. Přežij dopředu. Když to je červený, kámo, tak jdeš dopředu. Jako když prostě to... Když je to červený, tak musíš rychle dopředu a nevracíš se, jako kdyby to byla anomálie. Tak jo, tuhle tu hru jsem hrál u sebe. Dobře. Rage quitnul jsem jí na konci, protože jsem... Takže víš jak na to? No, přibližně. Došel jsem do posledního levelu a ten nešel udělat a zabilo mě to. Zkusit to co nejlíp zapamatovat, tohleto, jo, prosím tě. Konec světa, hodiny, zpátky do budoucnosti, černá kočka. To, jak se glitchuje, to se podle mě glitchuje tvoje hra, to nemá dělat, podle mě. Cože? Si myslím. Přijde mi blbost, aby byla anomálie v první místnosti. Ty vole, je to zvláštní, veď. Podle mě se ti glitchuje textura. 4815162342. Já jsem nevěděl, co to je, ale prej je to něco ze ztracení. Můžu to vyfotit, nebo... Ne, já si to budu pamatovat. 4815162. Glitchující kočka je prostě normál. Mohu kamera... se na to ještě... Kamera se kouká rovně, tady jsou tři, jo, venty. Tři venty a tři venty na druhé straně. A točej se, jo, hlavně, jo. Kamery... Napravo se točí, nalevo ne. A devět světel na stropě, kámo. Jo. Můžu se podívat na to číslo ještě? 4815162342, díky. Super. A to stačilo, jo? Jo, to mi stačilo. No. Takže... V té chodbě nebejvá anomálie, vždycky je to jenom v tom, jo? Takže level 0. Level 0. Tak. 4185161242, stejný. No, pamatuj si to. Oh. Krásný. Fascinuje mě, že jsme v nule. Možná ta glitchující se kočka byla anomálie, protože teď se neglitchuje. Ale nechápu, že by ti to dalo hned na začátek anomálie. Vlastně přijde mi to zvláštní. Ale hele, možný je všechno. Očividně mi to dalo na začátek anomálie. Jako, takhle to budeš speedrunovat. Jsi se ani nepodíval ještě. No, znovu v nule. No jasně, protože ses nepodíval na ten zbytek věcí, vole. No, takhle promiň. Hodiny mají jenom jednu ročičku zpátky. Já myslím, že... No. Jo? Já jsem to věděl, to jakoby... naši. Já vím jak na to. 4815162342, tři venty se točí, no. Devět světel, tři zavřený venty, hodiny hodinou. Pamatuj si třeba velikost těch obrazů, že jsou přeštěry dlaždice, nemyslím si, že to je úplně od věci. No, takhle. I ten prostřední byl. No, ten je takhle v pohodě. Ten je ale off-center. No to nevadí. To tak má být. To si myslím, že je prostě jenom, aby tě to trápilo. Jako. Kočka se negličuje, kamera kouká, kamera kameruje. Aha! No to tam nemá být. To tam nemá být. No, vidíš, musíš se pořádně rozhlídnout, protože pak přijdeš o ty věci. No, no tak já to vidím, když se rozhlížím. Jako, no, tak... Já jsem z toho neměl prostě jako dobrý vibe. No, tak můžeš jít zpátky. No, podlaha, podlaha. Kolik to má mít jako vlastně? 10, ale musíš dát potvrzovací. No, tak to je jedno. No, to, počkej, ona ta hra je docela svině. Já jsem to takhle došel už málem jako taky, jako tam nebyl problém. Vrtulky, pak ti to dá prostě level, kde tě to zabije. A naschledanou. Jak jako to dá level, kde to zabije? No, ne, nejde projít ten level prostě. 4... Skoro 4. 4. No, DeLorean, nádherný. Ale je off-center. A to, oni jsou takhle blbě posazený. Tady ten je, jo, ne. No, oni jsou blbě posazený. Tak nemůžeš brát. Kočka. Jo. Si lehla. Lehla si, vole. To nemá. Ne, to ona si lehne. Ty jenom procházíš ty místnosti tak rychle, že si ještě nikdy nevšim, že si lehá, ta kočka. Mám dobrý vibe. Máš dobrý vibe, jo? Jsi si tím jistý. Nepřijde ti ta kamera třeba vejš, než byla. To by jo? No mně přijde, vejš. Aha, ale tak. Nevím. Tomáši, nechci dávat blbý vibes. Tomáši, dal si blbý vibe a neměl si pravdu. Dobře. Ta kamera byla správně. Dobře. Je úplně stejně. Dobře. Je úplně stejně, pořádku, Tomáši. Vole. Jiný auto. To vidím hned. Je jiný auto. Jiný auto. Tomáši, musíš jít prostě na vibe. Musíš jít fakt jakože, sorry, ale v tomhle dej z toho má kámo, rady pravdu. Dej si vybrat se, je to v pohodě. 4, 8, 1, 5, 1, 6, 2, 3, 2, 4. Matrixuje. No. Vrtule vrtulujou, devět světel osvětluje, tady ty neto. Čtyři. Hodiny jdou proti hodinám. No, zpátky. To nedává smysl úplně. Hodiny jdou proti hodinám. Proti směru hodinových ručiček jdou hodinové ručičky. No. Takže, kočka kočkuje. No, dopředu. A ty se lejte. A seš mrtvej, vole. Takže mi můžou zabít? No jasně, musíš se vyhnout těm laserům, vole. A tak to jsme ale neřekl. Teď jsem ti říkal, že ta hra tě zabije a ty. Ne, proč? No máš je prostě jako... Hele, teď jdem na vibe. Máš dobrý vibe? Nevím ještě. Já mám dobrý Podívej vibe. Podívej se nahoru ještě, já pak budu mít možná lepší vibe. Dobrý. Já mám dobrý vibe. Teď mám docela v dobrý vibrace. Já kamu. Jsem přišel, viděl jsem, odcházím. Číslo jedna seš, očividně. Tak, jedna. Tak. Úplně v klidu. Jdeme dál. Jsi jediný zesta. To není anomálie, běž rovně. Jo, jo. Tohle není anomálie, věřil bych jdeme tomu. Rovně.
Věřil bych tomu, 100%, takhle funguje ta hra, no. Chápeš, tohle není anomálie, prostě jsme v pohodě. Jsi ozdobou města. Jsi z jiného těsta. 7, 15, 6, 2, 3, 4, 5. Kamera. Kameruje. No, teď to vypadá, že dobrý. Jablček nahoře. Jde to podle hodinových ručiček, je to v pořádku. Hodiny hodinují. Špatně. Co je tam špatně? Víš, jak v nich jsou ty vrtulky? A ty tam jsou vždycky, vole. Nejsou. Ty vybrat se jedno. Nejsou, vole? Nejsou. Kámo, ty se ani na to nepodíváš prostě. Nejsou. A jak by to sálo asi, kdyby tam nebyla vrtule v té ventilaci? Tak já tam, myslíš si, že tady není anomálie? Není tady anomálie. No počkej, takhle. Ne, tak se podívej, já jsem za to, že tady je anomálie. Teď, aby to nebyla jiná anomálie, ty jsi mi neříkal, že jsou to vrtulky, vole, jako. Támhle to vrtuluje, ale to má vrtulovat. Takže tady není anomálie za tebe. Co ten Matrix ještě, podívej se na to. Ten Matrix je. Já bych šel rovně. Ten Matrix jde nahoru. Na to ono jde oběma směry vždycky. Ne. Jo, jedno jde nahoru, jedno jde dolů. Jdou všechny nahoru. Ne, ten prostřední jde dolů, vole. Vždycky. A ty dva nahoru. Teď jde tenhle ten taky nahoru. Ale to... tak se běž k tomu podívat, vole. No, jde nahoru. Jdou všechny nahoru. Anomálie. Kam? Anomálie. Tak sleduj. Aha. Ne, fakt ten Matrix šel nahoru. Tak teď se podívej, teď bude jinak. Stejně. Jo, stejně. A tam se to točí. Takže to bylo úplně něco jiného, čeho jsme si nevšimli. A vrtule je v pořádku, vole. No, dobře. Tam bylo jiný číslo, ne? Kde? No, nebylo na konci 4-5. No, to má být 4-2. Teď mi to došlo, vole, aha, že tam bylo dobře. Jiný číslo, vole. Takže, 4. Není to menší ty hodiny? Nejsou menší. Nejsou. Stejný. Co ta kočka? Kočku. Zastaví se. Čičí. Uuu, morku. 9. No, vole. Vrtule vrtulujou. No, takže vole, to bylo číslo a ty mě tady přesvědčuješ, vole. Mám dobrý vibe. Teď je dobrý vibe, teď bych mám dobrý vibe. No ale jako vidíš, prostě jako, já to mám po vibe, Tomáši, prostě rady no, má tady v tom Matrix, pravdu. Matrix, ne Matrix, vole, už to mohlo být. No, 4-2 to má být. Vrtule vrtulujou. A aha. Chybí, vole. Chybí. Tak, Čumek, přijdeš do 9 a na 10 ti to dá lasery nějaký, vole. Pořádku. Asi dobrý. Hodiny hodinujou správně, podle mě. Jo? Takhle nevím, neumím analogové hodiny. Neumím analogové hodiny. Používám hodinky s analogovými hodinami. Vypadá to asi dobře. Ne, oni jedou vždycky takhle retardovaně rychle. Pokaždý je tam jiný čas, takže to je v klidu. Matrix Matrixu. Ne, točí se vrtule. Netočí se vrtule. No, tyhle věci musíš kontrolovat, vole, to není prdel. Zpátky. To není šestka. Prdel, vole. Šestka. No čum, jak teď bude červený a vyběhne na nás nějaký kokot. A můžu se i vrátit, když je červený, nebo ne? Ne, když je červený, tak podle pravidel musíš jít rovně, teď tam máš napsaný, vole. Ty vole, to nějaký velký exit, ne? Člověče, nemyslím si. Podle mě si teď všímáš věcí, které tam jsou vždycky a přijde ti, že to je špatně. To se mi děje často. Ten exit je velký. Je větší. Já se nemyslím, že když se podíváš na tu kameru, tak jako podle mě poměrově to je stejný. Tak. Nevím, kámo. Takhle, moje vibrace je, že jakoby ten exit je stejný, ale třeba mám špatnou vibraci. Můžeš zoomovat, myslím. Jo, kdyby ti to jako pomohlo. Myslím si, že se tam něco točí. Točí. Točí 4, 8, 1, 5, 6, 2, 3, 4, 2. Takže máš dobrou vibraci, teď jo, mám dobrou vibraci docela. Teď si myslím, že je to v pohodě. Dobře, když tak to je na tebe. A? 7, vole. No, ti to říkám, vibraci. Exit respektu. Dobrý, exit dobrý, vole. Ono to zčervená, když tam vlezeš, takže ono to je tak? To si nepomůžeš. A my to můžeme, jakoby... Můžeš to trošku študovat už tady, no. Bacha, aby ti to nezapočítalo, že se vracíš, ty, jako. No, všechno v pořádku, vole, tady. Točej se vrtule, točej. 9 kamer. 9? Jo, světel, ne světel, kamer. Aha, jo, dobrý, já jsem hledal 9 kamer, vole. No, to je všechno v pořádku, vole. Co ty obrázky? No, jsou přehozený. Jsou přehozený. No, tak to vracíme jsem přesně se. Říkal, vole, obrázky, vracíme vole. Se. Pojď 8, ale nebyly lasery, kámo, je to divný. Takže přijdu teď, myslíš? Bude 8, 9, 10 budou lasery někde. Nenechá tě to jen tak jít, podle mě. To by bylo moc hodný na tebe ta hra. Tady mám dobrý vibe. Zatím. Je to něco, co se ti nezdá?
Nestihl jsem si prohlídnout pravou stranu. Ne. Jsme na 15.30. Vypadá to docela v pohodě. Co ta kočka? Jaký máš ráda kluky? Mourovatý. Za mě v pohodě. Jsme to celkem v klidu asi. Jo, jdem, vole. Aspoň někde to musím dohrát, víš co? Jasně. Já jsem to, takhle, já už jsem to... A? No, já už jsem byl v desíce u sebe a pak mě zabili ty lasery a já jsem řekl, že už to hrát nebudu. Že mě to vytáčí. 4, 8, 1, 5, 1, 6, 2, 3, 4, 2... Je otázka, jaký budeš mít seat? No třeba ti to lasery nedá, třeba projdem. Ale přijde mi divný, že tady... Jo! Jo, jihu! Co mám dělat? Můžu se skrčovat? Tohle se nedá projít. Takže zpátky? Tady jsem chcípnul. Zkus hledat jinou cestu. Jestli nejde jít někde stranou. No tak to můžu, musím jít zpátky přece logicky, ne? Když je červený, tak musíš jít dopředu, to je pravidlo. Musíš jít do toho exitu. Jo, ono se to zamkne, no. Stejně. No, teď je problém, ty můžeš jít jakoby ze stran, takhle projdeš doprava, jo, že jo? No, jo, no to tak samý. To půjde. No, jenže ty musíš projít tím prostředkem a to nejde. Já jsem zkusil jít jakoby po straně, že jsem nešel rovně, ale šel jsem jakoby nakloněný na stranu a ten laser mě zabil. Takže buď to se musíš nějak extrémně dobře trefit, anebo to prostě nejde udělat. Tady já jsem skončil, mimochodem. Jo, tady jsem to rage quit. Já jsem šel jakoby takhle ze strany, no, a chcípnul jsem. Není tady nějaká jiná cesta? Není. Tak to chcípneš. To si děláš... Jdi! To si děláš prdel! Teď musím. No, teď to musíš jenom přeskákat. Jak přeskákat? Mezerníkem, vole. Ne. No, kámo, tak teď si udělal... Ty vole, tam je podle mě nějaká úplně debilní... Ty seš retardovat! Já jsem tady prošel, vole, já ne... Jak za tady to můžu, k***a? Kámo, ty jsi prošel tu nejtěžší část toho laseru. Ty to bylo primitivní! Tu nejtěžší část toho laseru si prošel a vole, na nejjednoduchým přeskoku, vole. Nějakým jednoduchým přeskoku, vole, ty to nešlo! Ty jsi nešel dopředu vůbec! Kámo, to už stačilo jenom přeskočit. Jsem nikdy neskákal! Vole, do... Vole, nemůžu hrát anomálie, vole. Jak neumím hrát anomálie, vole? Dobrý, vole, teď ti to... A? Vole, obráceně exit, vole. Teď ti to ukážu, jak se to hraje, vole. Ty to sleduj, vole. Tomáši, ale teď to hrozně uspěcháš, jsi nervózní, vole. Já nejsem nervózní, já jsem se dostal do té samé fáze, ne, kde jsem se dostal ve svém videu. Umřeli, protože jsi zlobil, vole. Kámo, teď se to nestíhám ani pořádně prohlídnout. Nepotřebuješ, kámo, dělám to za tebe. Teď fakt si to nestíhám ani prohlídnout. Teď z hodiny jdou, podle mě. Musíš mít vibes, kámo. Musíš mít vibes. Sleduj to. Podle vibrací, kámo. Když máš dobrý vibrace, tak je to v klidu. Točí se. Číslo je... Vrtule. Točí se. Moment. A točí se všechny na stejnou stranu? No jasně. Otoč se. Za sebe. Sleduj to, vole. Kámo, tohle se je hrozně nerozvážný. Sleduj ten speedrun. Hrozně nerozvážný. Dostanu se zpátky na lasery, kámo. Už vám to dá nějaký jiný. Tady je mimochodem ještě bludiště, který musíš udělat na čas. Jo, přesně tohle. A já už si nepamatuju, kudy byla ta cesta, bych chtěl jenom říct. Do prdele. Vážně jsem to kolnul ve chvíli, kdy se to reálně stalo, vole. Tak běž, zvládneš. Tady je totiž někde cesta po straně, která není normálně vidět. No, do prdele. Hele, můžeme být rádi, že se nám to ale nestalo třeba, vole, v desíce prostě. Můžu se rozsvítit. Ne. Tak prdele, já nevím, kudy jsem šel. Pust mě! Tomáš, ty jsi fakt hrozný. Já nevidím ani hovno, já vidím jenom černo, vole. Ukáž. Šmaria. Tak to je v prdeli, vole. Teď first try, kámo. Ono to bludiště je podle mě pokaždý trochu jiný. A! No, a naschledanou, vole. Bon voyage, vole. Tam je totiž jedna taková úzká cesta, která normálně není vidět, vole. Já si pamatuju, že jsem to udělal ve svém videu. A vím, že Aaron to nebyl schopný udělat. Tady vpravo je nějaká úzká cesta, ale já jsem ji neviděl, vole. Prdele, já nevidím nic, vole! No. Dobře, Tomáši, takže, vibe. To je správně. Točí se to, vole. Není problém. Vrtule vrtulí, taky. Ty hodiny jsou takhle na hovno. Fakt. Já tam zkoumám čísla, že jo, jestli. Dobrý. Obráceně. Aha, vole. Já jsem cítil vibe. Cítil vibe, ale špatně, vole. Takže, 1 z 10. Hodiny, jo. Vrtule vrtulí. Točí se. Přišel jsem na 15.6.2.3.4.2. Správně. Správně. Tak jdi.
Ale nevíme, jestli kočka sedne. No, to už si sedne. Myslíš, že nebyla jako divná, jo? Ne, přišel mi v pohodě. Hm? Tak podle mě to nebyla kočka. Tak se možná jako nesedla. Podle mě jsme něco neviděli. A jo, doprava, doprava. Jak víš, že doprava? Levá cesta to nebyla, vole. Já vím, že to je tady vpravo někde, ale musíš najít nějaký úzký. Tady až dozadu možná. Jo, jo, a teď doleva. Yes, to je podle mě ta cesta, vole. Nebo jsem sem došel taky. Předtím. Zkus teď tady, no, doprostřed. To je ono! Já jsem to říkal, že to je vpravo ta cesta, já jsem to pamatoval, no prdele, já jsem nic neviděl, když jsem to hrál já, vole. Jsme v levelu 1. No dobrý, ale to už znamená, že to bludiště nedostaneš teď, jo. Takže to je v klidu. Teď víš, že tě to nevypeče třeba v osmičce, to bludiště. Jak to můžeš vědět? Ty nemůžeš dostat nedostaneš bludiště dvakrát za sebou. A laser? No laser můžeš dostat. Ale ne bludiště. Hele. Kamera v klidu. Obrazy. Dobrý. No. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vrtule vrtulujou. Jo. Kamera kameruje. No, dobrý, vole. Za mě v pohodě. Tady je vždycky dobře, to by se to muselo, vole, změnit celý. Počkáme si na kočku. No to se nesi. No, jasně, že jo. Ale ona mohla mít třeba jiný oči nebo něco, víš? To mohla. Teď jako to má podle mě dobře, ale to má je žlutý. Předtím mohla mít třeba červený oči. Tak kámo, tak nevím, co tam bylo teda. Teď seriózně teda nevím, co tam bylo. No oči má žlutý, to je podle mě stejně. Stojí větrák, no. Dobrý. Kámo, a co bylo, vole, tady v tom předchozím, vole? To nevím, ale trochu mě to stresuje. Jsem z toho takový trošku vystreslej. 6. No, to je dobrý. Vrtulí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. DeLorean. Je vysoko kamera. Je brutálně vysoko kamera. Máš pravdu. Máš pravdu, Tomáši. No. Dobrý. Dvojka. Už jenom 8. Proč to tam je za rány? Už jenom 8, vole. My jsme teď začali v podstatě, vole. No. Dobrý. Dobrý. Kamera v normě. Ale my jsme to předtím posrali, takže tam se to bludiště bude. Dělo v normě. Tohle taky jako v 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hodiny, jou. Přehozený obrazy. Jo. Na to dva, Tomáši, musíme si dávat dvojtej pozor. To většinou nefunguje tak podle mě. Vrtulí. No, číslo dobrý. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Dobrý. Co ta kočka ještě? Pán má je. OK. Za mě dobrý. Kamera. Yes. Za mě dobrý. Kamera. Sedne si. Vytečný. Podle mě není jakoby rozdíl v tom, jestli si sedne nebo ne. Ale vím, že pamatuju si, že ta kočka měla třeba jakoby červený oči, když šla. To jsme možná se třeba nepodívali jednou. To je možná jako samozřejmě problém. Čtyřka. Čtyři, vole. V klidu. Tak pojď, vole. A? Zpátky. Co? Ne, teď to říká, že máme jít... Vole, já bych to chtěl dohrát Tomáši, někdy, vole. Já chci poslouchat tu hru, když se nám snaží a poradit. Ta hra má pravidla, tak poslouchej ty pravidla té hry, vole. Dobrý. Aha! Doprava. A tady musíš doprava a pak... Doprava. Jo, tady za roh. A úplně na... To prdele, to bludiště je jinak. Jo. Tak to jsme v hajzlu, vole. Tak... Třeba je obráceně jenom. Jako zrcadlově. Mhm. Ono bude prostě víc paternu toho bludiště. Předtím nám to dalo jedno, ale jenom. Ne, tak tam byla jedna odbočka ještě, pojď, to dáš. Tadent. Tak ještě, tady ještě jedna. 15 vteřin, to dáme. Let's go! Kámo, v bludišti musíš prostě používat pravidlo jedné ruky. Vždycky se musíš držet u stěny. To jsem se naučil v Minecraftu. Nesnáším bludiště. Nenávidím je. Číslo 8, 1, 5, 1, 6, 2, 3, 4, 2. Větráky. Větráky větrákujou. Špatně. Malůvky, vole. Malůvky. Takže level 7. Let's go, vole. Let's go. Level 7. Ale nejhorší tu desítku musíš stejně potvrdit pak, takže i když se dostaneš do desítky, tak jako naschodanou, vole. Vrtule. Stojí, viď? Stojí. Počkej.
Jo, vypadá to, že jo. Stojí. To bys jenom jsem si chtěl být jistý, jako no, sedmička už je daleko, vole. Osmička. No, vole, tam se bude skurvený laser, vole. 4-5, zpátky, na konci. A to má být kolik? 2. Dobrý. Let's go, let's go, devítka, vole. Devítka. Teď na nás vyběhne ten kokot, to musíš ještě tak utéct. Nebo budeme v desíce možná? Podle mě nás ta hra nenechá jen tak, vole. Něčím nás bude chtít pojebat. A teď se nás snažila pojebat bludištěm. No ale to tě může pojebat dvakrát. Co ty druhý větráky, točí se tam všechno? Ty ale druhý. Tady se točí. To točí. Světla dobrý, nechybí nějaký? Fuj, teď jsem se lek, vole, tady někdo vrtá. Světla se točí, obrazy obrazujou. Hodiny jdou dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Obraz je taky stejný. Co ta kočka, koukni se jí na oči. Červený oči! More! Červený oči. Kundol! Díky ta triby! Desítka! Tak, potvrdit, vole, musíš potvrdit. Zatím to není červený. 4, 8, 1, 5, 1, 6, tak to máme šanci 4, na potvrzení, kámo. Máme šanci na potvrzení. Tak teď si to prohlídnout, vole, jak svině. Věnuj čas. Kamera je správně. Jo, dvě nad tím, to je v klidu. Tohle je taky správně, není taky to otočený. Hodiny 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jsou dobrý. Běží. Co větráky, vole? Co větráky, vole? To je stejný. 4, 4. Dobrý. Všechny větraj. Jo. Počká. Svině, vole, červená oči, vole. Pora v klidu. Takže věříme tomu. Jsi jistý, vole. 4, 8, 1, 5, 1, 6, 2, 3, 4. Nevidím tady nic, co by mě nějak jako znepokojilo. Ještě se podívej za nás. Ne, jako tam, tady doleva. Jo. Matrix dobrý, vole. Mám dobrý vibe. Není ta čtyřka od osmičky nějak jinak daleko? Ne, vole, vyhledám pičoviny, co tam nejsou. Pojď. Pojď. Matko! Aaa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 a